Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u speciálu za 50 000 odběratelů. Původně jsem chtěl udělat klasický speciální Team of the Season opening, až vyjde Premier League, ale pak mě napadla jedna věc. Já už jsem dlouho přemýšlel nad tím, jak špatné vlastně jsou zlaté balíčky a napadlo mě to zkusit zkontrolovat. Mám možnost otevřít 100 zlatých balíčků a mě zajímá, jestli vůbec z nějakého padne board. Takhle zhruba prostě ověříme pravděpodobnost, jaká je, že vám v tomto balíčku padne board. Ale aby v tomto videu bylo aspoň něco zajímavého, tak na závěr si ještě otevřeme dva hráče z komunitního Team of the Season a tady bych si přál Vardyho, je tam Kurta, je tam Oblak, je tam pár fakt dobrých hráčů, ono víceméně cokoliv, co nám tady z toho komunitního Team of the Season padne, je celkem dobré, jenom já nebudu mít jak to využít a při nejhorším by to skončilo v SBC. My ale začínáme tady naši dlouhou trať se stopekama. Udělám tady nějaký graf a budeme měřit, kolik jsme dostali vzácných hráčů a kolik jsme dostali boardů. Tak pojďme na to. Pokud tam nebude board, tak to automaticky rychle přeskakuju. Nebo pokud vzácný hráč, dobře, tak vzácné hráče se budeme od příštího balíčku dívat. Takže tady jsme dostali Mangalu, styl souhry, není tu odstřelovač, ne, není tu Hunter. Jdeme dál, druhý pack. Takže teď už otevírám 10. pack a zatím jsme dostali jenom jednoho vzácného hráče, takže vypadá to opravdu tragicky. Já doufám, že se nám z těch všech balíčků podaří vytřískat alespoň jeden board. Vidíte, že zatím jsme pořád bez vzácných hráčů. Pořád to všechno posílám do klubu a pak se s tím budu muset hrát, protože to bude šílené, to budu mít strašně moc nevzácných hráčů po tomto openingu v klubu. Opět nic. Určitě si spousta z vás říká, co ty si za blázna, proč to děláš? Já ani nevím. Upřímně, mě vůbec nevadí, že ve FIFA utratím coiny na takovouhle hovadinu, protože mě to přijde zajímavé. Je to prostě zajímavá statistika. Vidíte, teď jsme dostali 82, to je nejvyšší rating karta, kterou jsme teď dostali. Jedeme dál, jsem zvědavý, jestli nás tam nějaký ten board potká. Já jsem upřímně za celou dobu, co mám FIFA, dostal z goldpacku snad 2 nebo 3 boardy a jednou z toho byl Benzema, který se tehdy prodával snad za 80 tisíc, což bylo boží. Ale nepředpokládám, že něco takového se nám stane dnes. O, vzácný hráč, já jsem ho omylem přeskočil, bacha na to. Dostali jsme vzácného hráče asi z 16. peku. Dostali jsme tady Kazriho ze Stade René. Třeba to bude tak, že když já výborně vidíte další vzácný hráč, už se nám přiklání štěstí na naši stranu. Střední obránce z Newcastle, Lascelles. Možná tím, že koupím tolik balíčků tady těch zlatých, tak třeba přidám štěstí všem ostatním, co budou kupovat v této době jiné balíčky. Třetí vzácný hráč v řadě, tak to jo. Mohl to být aspoň Balotelli, když už nic, a ten už má možná i 83 třeba kartu, nevím. Tak, teď jsme na 20. peku, viděli jsme tak zhruba, nevím kolik přesně, 4-3. Vzácné hráče, žádný board, nečekaně. Uvidíme, jestli vůbec nějaký se dokonce objeví, tohle je fakt šílený nápad. Jedem dál, pojďme, už překračujeme hranici 20 peků a pořád nám nepadl žádný board, pojďme. Tady fakt nepadne ani jeden board z těch 100 packů, tak to by bylo hodně smutné. Protože si myslím, že ta šance jako sice je fakt malá, ale že by ze 100 packů nepadl ani jeden, to si nemyslím. To by mě fakt překvapilo. A tady byl vzácný hráč, pozor, Marinho. Teď jsme nějak těsně před půlkou, nějaké coiny nám tam přibyly. Myslím si, že když si na konci nechám tak 20-30 tisíc, že to tak té stovce bude odpovídat těch balíčků. Fakt počítat to se mi nechce, nebo si to tady někde čárkovat. Na mincičky, 3 000, wow, teď jsme dostali takovou hromadu peněz. Tohle byl nejvýdělečnější pack, který jsme tu prozatím měli, dámy a pánové. Teď doufám, že aspoň jeden boardový. Wow, máme tady board, máme tady úžasný board z 5 peků, co ty si? De Rossi, 83 De Rossi, OK, De Rossi stojí asi 4000 coinů, takže tenhle, nebo 3,5, takže tenhle pack asi na sebe dokázal vydělat, wow, první takový pack v dnešním videu.
Tohle mě navnadilo, takže jedeme dál. Pojďme, chceme ještě nějaké bordy. OK, tady ne. Vzácný hráč, nice, konečně něco. Tak co ty si, Traoré? A dostali jsme lovce tady, takže super, lovec může jít rovnou do šopíku. Myslím si totiž, že nás čeká už jenom tak, kolik, 20 balíčků, 22, 23, tak nějak. Myslím si, že si nechám 35 tisíc po tomto pack openingu. To si myslím, že by tak nějak mělo odpovídat. Wow, další board, druhý, tak pojď, buď něco zajímavého, buď něco. Druhý Ital, Zeťák, a tak je to ten Balotelli, který jsem říkal, že je nejspíš už 83, na začátku FIFA byl 82, ale máme ho tady. OK, takže druhý board tady z této úžasné velké hromady balíčku, pojďme dál, třeba ještě ten třetí se objeví. Tak pojďme, 8 ještě. Ještě nebo tento a ještě dalších 7. Pojďme. Ani vzácné, nic. Nechce nás to obdarovat. Taky nic. 7. za náma, 6. Nebo 6. od konce, tak abych byl přesný. Zase nic vzácného, ani bordovitého, takže nic zajímavého. 4. od konce, pojďme. Už to budeme mít za sebou, už budeme mít všechno. 4. od konce, taky nic. Já chci ještě aspoň jeden board. Takže 3. balíček od konce, tak ukáž. Taky žádná vzácná věc. Tak a teď už jen poslední dva. Skončíme na 50 tisících coinech, které si nechám. Myslím si, že tak krásně jsem ještě svoje coiny a peníze neprojebal, takže wow, vzácný hráč, ještě aspoň jeden do statistik. Dokonce je to 81 King, což je docela OK. Poslední zlatý balíček ze 100, teda doufám, že jsem se nepřepočítal, pokud je jich víc, tak vás to asi mrzet nemuselo, pokud jich bylo míň, tak mě to mrzí. Tady se vám teďka zobrazují nějaké statistiky, takže teď vidíte, jak asi zhruba to bude vypadat, když otevřete 100 gold packů, tady vidíte, kolik dostanete, řekl bych, že se to dá paušalizovat na průměrné, takže průměrně vás čekají, teda mě dva, co mi padly dva bordy, asi méně než 20 vzácných hráčů kromě toho, takže dohromady cca 20 bych řekl a zbytek prostě projdete bez vzácných hráčů. Jsem dost zvědavý, kolik se mě za to podaří utržit, protože samozřejmě ty hráče si v klubu nechávat nebudu, co s nimi budu dělat, maximálně do nějakých SBCček je můžu naskládat. Takže když se mi z toho vrátí aspoň 100 000, abych nebyl úplně chudobný chlapec, tak to bude fajn. Ale my tady máme ještě dva balíčky z komunitního týmu sezóny. Úplně boží by byl Vardy, jo. Úplně boží by byl Vardy, nebo prostě něco z BPL, to znamená Courtois třeba. I ten Dokur by šel, to bych přežil, tak. Pojďme na to, pojďme se podívat na hráče z komunitního týmu sezóny. Ještě připomínám, že jsou neobchodovatelní, takže ať to bude, co to bude, tak si to budu muset nechat. Tak pojď. Buď Vardy, buď prosím Vardy nebo Courtois. Pojď, modré fléry, nice. Boom, ukáž se, co si. Španěl, to nevím, co tam bylo. Z Barcelona to je Piqué. Tak to jo, wow, tak tohle mě dostalo, to jsem nečekal, jako upřímně nemám teda jako tým ze Španělska, do kterého bych poskládal, a ty vole, Piqué, 93, tam možná snad ani v tom komunitním nic většího není, to je snad úplně nejvíc, co jsem mohl dostat rating, ty krávo. Tak, ještě jeden, tak
Tohle mi vynahradilo celých těch 100 gold packů. Takže ještě máme jednu možnost, tak co nám tam padne? Jestli nám tam padne druhý piké, tak to bude na hovno, to musí padnout něco jiného. Pojď, buď Vardy, buď prosím Vardy. Mohl bys být Vardy, prosím, mohl bys? Ne, není to druhý piké, není to druhý piké. Je to druhý obránce Gaia. Mám španělskou dvojici obránců. To není tak špatný. 88. OK, nevím, jak vás dva kamarádi zakomponují ze sestavy, ale mám vás a rozhodně se nezlobím. Ty krávo, 93 rating piké. Hoši, tak toto. Jako jo, já vím, jako těch hráčů tam není milion. Není jich tam velká šance, že by se to nějak měnilo, ale tohle jsem fakt nečekal. A piké tady nebude marný, když hodím tady, tak to ani nenaruší nijak chemistry, to je úplně boží. Takže dámy a pánové, já doufám, že se vám tento speciál líbil. Nakonec to bylo speciální daleko víc, než jsem čekal. Krom teda toho, že jsme otevřeli 100 gold packů a viděli jste teda, jak statisticky je úspěšné otevírat 100 gold packů, tak jste viděli ještě jednu velice zajímavou věc, a to je Piqué a ještě 88 Gaia ve dvou packoch. Mohly tam padnout daleko horší věci, jo, to je prostě fakt jako ty dvě, moc lepších variant tam prostě jako není, jo, právě proto mě to tak zarazilo. Pro mě by byl asi nejlepší ten Vardy nebo ten Courtois, ale ten Piqué, úplně super. To je teda ode mě všechno, já se s vámi loučím. Pokud se vám tento speciál líbil, rozhodně tady dole hoďte like, dole v popisku najdete všechny důležité odkazy, včetně odkazu na Sportfotbal, kde je momentálně 20% sleva do 10.5. na většinu zboží. Třeba tady tu čepičku tam najdete, kdyby vás někoho zaujala. To už je definitivně všechno, já se s vámi loučím a doufám, opravdu doufám, že se uvidíme u nějakého příštího videa.